Microsoft končí s výrobou mobilních telefonů Lumia, operační systém Windows 10 Mobile ale zůstává a bude dále vyvíjen. Chystá se něco velkého, co by mělo zaplnit místo po ustupujících Lumiích a díru na trhu. Bionic Surface Phone, o kterém se spekuluje již několik let, začíná nabývat konkrétních rozměrů. Velká a zásadní aktualizace Windows 10, kterou můžeme očekávat každou chvíli, nese název Creators Update. Tento název zcela vypovídá o jeho náplni. Tuto aktualizaci uvítají nejen tvůrci. Bylo jen otázkou času, než se to stane. Microsoft již před nějakou dobou oficiálně potvrdil, že končí s mobily pro běžné uživatele. Dále bude vyrábět pouze firemní mobily. Dalších Lumií se tedy už nejspíš nedočkáme, ale operační systém Windows 10 Mobile bude dále podporován a jeho příznivci jej sem tam najdou v mobilech ostatních značek, například HP Elite X3. Lumie končí jednak z důvodu velkých ztrát, jak finančních, tak uživatelských, a dále pak, aby nedělali konkurenci ostatním značkám, které by chtěly Windows 10 Mobile do svých modelů, a rozšířil jej tak mezi více uživatelů. Microsoftu to z mobily hold nikdy nešlo. Se svým mobilním operačním systémem přišel příliš pozdě a dosud se mu jej nepodařilo zcela odladit. Možná i proto se Microsoft rozhodl vsadit na něco nového, velkého, co dosud nikdo před ním neuvedl. Surface Phone by se měl vyrábět ve třech kategoriích, z nichž každá je v jiné cenové relaci a tomu odpovídá i hardwareová výbava. To teoreticky zpřístupní Surface Phone i těm, kteří si nemohou dovolit nejdražší a nejnadupanější verzi, která by měla mít 8 GB RAM, podle některých informací dokonce 16, 500 GB interního úložiště, některé informace uvádí dokonce dvojnásobek, čili 1 tera, superfoťák a Windows 10, což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Ta nejslabší varianta by pak měla nabídnout 3 GB RAM a 32 GB interního úložiště. Surface Phone by měl mít obal s vestavěnou klávesnicí. Dokonce to vypadá, že Surface Phone by měla být tak trochu skládačka, mobil totiž můžete snadno rozložit na velikost tabletu a naopak takto vzniklý tablet můžete, jako když skládáte papír na půlky, složit na rozměry mobilu. Je ovšem otázkou, jestli zrovna tohle je to, co spasí trh s mobilními telefony. Testovací výroba byla údajně zahájena koncem roku 2016 a v průběhu tohoto nebo na začátku příštího roku bychom se měli dočkat slavnostního odhalení. Jedna z nejvýznamnějších aktualizací Windows 10 je naplánovaná na toto jaro. Přináší spoustu funkcí, které uvítají především tvůrci, ale i hráči si přijdou na své. Hudba Groove bude rozšířena o možnost tvorby vlastní hudby. Jedním z největších lákadel by mohl být 3D Paint, který konečně nahradí program malování, který se od doby svého vydání takřka nezměnil ani po stránce grafické, ani po stránce funkcí. 3D Paint by měl umět převést 2D kresbu na 3D, malovat ve 3D a především bude umět nafotit objekt reálného světa, který pak převede na 3D objekt ve vašem počítači. Ten si pak můžete prohlédnout ze všech stran a dle libosti upravit. Dalším skvělým, leč aspoň prozatím pro většinu z nás cenově nedostupným lákadlem je Mixed Reality. Pomocí speciálních brýlí Microsoft HoloLens totiž můžeme před našima očima doslova smíchat prvky virtuální reality a reálného světa.
můžeme sledovat, co se kolem nás děje a přitom si formou hologramu do světa reálného promítat nějaký virtuální prvek, a to dokonce kolektivně. HoloLens a některé levnější kompatibilní varianty jiných značek přináší navíc rozšíření virtuální reality tak, že už se kromě rozhlížení kolem sebe můžete i pohybovat. Hráči dále určitě ocení vylepšení služby Xbox Live, která mimo jiných benefitů v sobě bude mít vestavěnou možnost streamování.